Letět s 8 dýpkama, jak to chápu. Já tam jdu za tebou, no dobrý, tak já jsem od sraček. Já jdu za spodu. Když tak dropně, nemám, aha tak. Jak to vyhrál ten, ne, ne, kam, já mám nervy. Au. Buď to nemáš nikoho teda? Ta aura má 1 HP. Počkej, fajtím Max. Aura má 1 HP. Jde se zadu. U má spas. A měl myslím 1 HP, jsem si jistý, jste on. Aura měl 1 HP. Co udělal? Nemám nikam jiné. Počkej, tady. Ne. Tady. Čekaj. Kamu? Tak ty seš mimo. Ticho? On sem jde. Drž tak na jízlu. Zavři, zavři, zavři! Zavři! Ne, počkej, já to mám na špatným slotu. Já nevím kde. Na. Komu to nejde hodit, ta bandáž? Na matro, na. Já ti... Dobrý, čelem. Nemám nikoho mene. Tady tu? Sto. Dead. Naťák. Pojď mi níž. Takže kom ty benzínky budou. Já mám mega moc. Dáme minčko, počkám toho krona harpunou. On mu to hodil, ten tým je tebe. Reklaj, 10 hápek nebo co? Ne? Já to... 10 hápek, 10! Oni ho aha. Pocha. To jsou kundy. To šítím. Beru high. On je harpunuje ten pičus. Kde ten teammate jo? Tady dole, on neměl teammate. Aha, ne, nevím kde. Tak, nějak nebo já. Ty pičo, full ne, box. Jo. To, toolbox, 50 byte. Máš tam modrou makeshift. Super, čo? Jo, já vidím. On mi dal 2 byte, tak to jsme v píče bráška. Já jdu hrát jako v půl na high, no. Kamo, kde je, jako oni typou? Počkej, to je miníčka jedna. Miníčka bandáž, no. Ty jsi bohatý nějaký úplně. Sam. No. To je 5 byte. Jo? Jo. Já musím, já to zabít zadu. A počkej, to za mě ten druhý, a ten má taky white. Oba mají white. Dead, u mě. Čuláš? Jo. Dead. To bylo hrozný náčát, to bylo. On je ten druhý plave, on je farek zmrt ten druhý. Čum, kde je ten druhý? No, to je abiga, on se abiga. To? Kukut? Nice. Kde? Je to tady. Ten druhý plave už. 35. Je tady spas. Já mám. Má instant trik, kámo. 35, minus 70 má. Co? 30. Okay. Dvin. No. Tak. Neskočil do tlame. O, infantry. Přes jejich pojebaný buildy. Kam ho vybíjím infantry. Ty typček si hrozně utíc. To je asi na nejvíc Viktor. 38. A že by už se zastavili? Na. On čeká na teammate na dvěky. Jeba. Kam on z drákyho matka. Wow. Uvidí Treviska, tak se bojí bráška. Kam on je tady? Ne. Tak jeden utíká, jeden kempí, okay, dobrý. Minus 80 a dostal jsem bombu jak svině a nemám žádný shieldy. Počkej, jeho teammate zase mám. Jeho teammate knock, ale já taky asi. Dobrý, žiju. Potřebuji ten finish, kámo, jinak cítnu. Já mu skočil boxa, to máš rychle. Stresat. Kámo, kam učíká furt. Já mu učíká, má. Máš, hodně, pošlu mi nějaký shieldy plus PPLkem. Máš tady všechno. Varu. Milion. Máš tam ještě biga. Jo. Mám tyhle týpce. Čekaj, já se popnu toho bigáru, ha? Čekaj. No, tak. Kamo, tam jsou asi dvě tria. Ne, já to nemám zablou.
Utej, utej, utíkej, utíkej, utíkej. Sekunda na Biguado. Ta ruby má 10-1. Kam to furt spraje? Dobrý, mě spraje zase nikdo jiný, ale já se k tomu jenom můžu dostat. Du, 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 du. Prostě. 80, takhle. No. Very good player. To je další, to je další. Odkuč. My jsme za ně. Triple link, ale jeho tým byl taky bým. Pojď do zóny, pojď do zóny. Já mi nejsem za ně, kurva. Zóna má ještě loď, kámo. Já vím, no, no, je to lidi jak najebaný. Jak to stají ty lodi? Ty pičo, magor. Kaž? Jo, jo. Kurva. 50 white ten druhej. Jo. Dát, oba dva. Nice, a tady vpravo se fightí v zóně, kámo. A jeden dostal bým. 39. On je hodně, on je hodně. Jo. Jeden na klej v tý zóně už. O. Tak jo. Dobrý, já tě asi nesejím, no. Jo, sejím, takže já jsem pušil, on mě neví. Jako jdu tam. Já jsem musel, mě tě jen vyrazil. Nice. Raz za raz smrtá? Zkus tady to teraz. Jo, to bude vor. Raz si... Proč bys to dělal? Nepřichopat. Asi uteč prostě hra normálně. Mě dráží. Nechme ho tyho. Pocha. Ne. On to prospravuje, kámo. Diska... Kámo, může toho nechat. Raz, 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 raz. Kámo, co dělá? Ne. Hej, ty mu to, běž mu to zrušit, on teďka začal rysovat. Buď insta ven a zatím mu spravovat stejný, nad náma, Oler. Přebím, nice. No, neraz to myslím, myslím, že neraz to myslím, přestej. Já si hilnu a jdu hned. No si dvě myčky, ty tebe. Nevidím, mě jde tady pojbanej strom. Sorry. Taky na. Já to obíhám, popou si miníčkova, jinak jsem vampam. A ty také volala. On restl. Jak kurva? Pojď a sezony, pojď a sezony. Jo, za 30. Jak mal kurva resnout do píči. My jsme... Bacha, on kouká. 40. Ty seš najeták. Kurva, skála pojď. Oni pojď do ziplenu, podle mě. Jo, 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 jo. Píčo, 35, 70. 35 white? 35 white znova? Sorry, já jsem od sraček, já nevím. Já nemám aim. Já nevím kam to střílí, sore. On měl be... On to nepřežil, ne, v životě. Malý já ho zabiju, no? Knock! Knock! Plave, plave, come on. Píčo, protože mám uhel. Počkej. To jsem double blind? No way. Ne, ne, hello. 70. Cítni! Ne, zomrám za 20, kámo, pojeb se. No ty až. Máš miníčka? Jo, dvě. Co tady hned další? Já mu dám ještě snipe, mu dám ještě snipe, mu dám ještě snipe. Odsoupě. No dej jako bráško. Ne, on má nejlepší moment. Aha. Movement god? Dobrý, já se od sraček, ale. Oni mají tacky, to je free. 40? Počkej, já vezmu ten... Tady nejsou gaskany. On je v boxu. Nebo jakoby. Nevíš kolik to je ty? Tak když jim odjebu tu benzínku. Jo, to odjebe. Já mám stejnu. Dostal jsem chip, dostal jsem chip. Ok, ok, ok. Já to máš. Za 30 asi? Já jedno. Já se jílo, já jsem dostal chip. Já nevím, oni tady mají tak 40 boxů. Aukama, já hořím v metalu, kurva. Ten týpek, druhý je u mě, druhý je pode mnou. Kurva, u mě. Kamo, já pořád hořím do píči. Ho? Do. Hej, oni jsou mé retardi. Má? 35, 70. Drží metal, drží metal, drží metal, drží metal, drží metal. Bacha, obíja to. Tady nejtým, tady nejtým. Tady jsme ve sračkách. Pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou. Rozbij tohle. Prosím.
Pojď doleva, doprava, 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 na mé straně. Bacha, bacha, jsou nahoře, jsou nahoře. Pojď za mnou, budu stavět. Já mám 80 metr, mám 80 metr. Já mám 400. Já nás full dostanu. Ty kviča, to je hodné. Tam jsou poslední dvě dva, by the way. Pojď ho, to cuč. Pojď, okay, pojď, víš, tady pojď. Musím ho hodit. Beru maso? To na háji, hodě. 70 na tom háji, kámo. Ty, oni tam na tom low ground, super piči, koukej tam. 35? 35? Kámo, to je na háji hlavně, ale. Padá? 35 white? Dead? Crack? 35 white? Jsme kousek od hlany, pojď. Bražka, druhá. Já vidím. Má 72. Tamhle loot. Jo, odnesu, odnesu body. Mám body. Kámo, jsou všude. No ty hlavně nechci jít ani zemám. Jo. Yeah. Je na háje, je dostal minus 20. Laz je na háje, dostal 20 do shieldu. Já tam nemůžu jít, já nemám to. Matro. Klubok? Co? Jdi do píču. Čilu. Počkej, já budu podkopávat. Já jdem na stej. Já se vlknu. Bad. To byl last? Jo, to byl last. Nice, ty píča. No. Dobrý, na kapu. Kal, tak to byla moje psychopatická arena. Byla bráška. Nevím no, kill check, GG. A.